Po posledním mítinku to premiér pochopil. Extrémně nám zostarla voličská základňa. Ministři musí oslovit mladou generaci. Každý z vás má za úlohu natočit o sebe co nejzaujímavější video. Musíme se přiblížit mladým. Chcem vidět hitové vlogy. Do vás dvých. Já. Hejtuju nás s Maždou. To je riaditeľ YouTube. Okamžitě odvolať. Ministři ve středu v 21.50 na Joy Family.